Nova es nova. Se da de una blanca pancoba. Mir dich también. Mir de rinitos es bien. Pero que estás chiquen. Par diez y su gimnasio niquen. Uy, ven si se agraya tan. Ay, así se aleca. Mám tebou kufru něco pití, taky a je koňák, Erikem ho nečuju, ho vystajem, tak bude to nějak. Řeknu mu hony, žádný strachy, nech si velký prachy, za svý pokřiky z paláci republiky. Všichni kleště pop music, mějí tam kvákat, na vějícku pitomosti publiku mláčat. A jenom malej údo, ten tam nesmí a to není pochopení. A na všechny pády, já v NDR mám kamarády, každý měsíc. Jejich pořád víc. O Eriku, máš vůbec všechny troubky v budíku? Když se tím přívat státu, dělníku a rolníku. Jo, ví se, Hany, že si taky zahraješ pokr, ví se teď v hloubi duše si taky rok, že i Hany může poblíž za kostůže pásilu záchodku poslouchat svobodku. Halo, Eriku, slyšíš? Halo? Halo? Znova a znova, se tážu na vlagopanku.